Hezky, jo, kochám. Jo, moc krásně naděj. Tohle to, zatím já to z toho... Let z Prahy do Varšavy, tyhle bíle. Nedivte se, že se durdím na takovým haraburdím, to páni dohání zouhání. Já tohle zapotřebí při mý postavě. Ten, kdo bydlí bez svobydlí, bydlí nezdravě. Celý život člověk, aby dědil 12 židlí, od tetyávě. Co dělat? Co já tu dělat? Kdyby to nás bylo točící, no? Ale takhle,